Ahoj všichni, dneska bych vám rád představil obchod, který si podle mě zaslouží mnohem víc pozornosti, než kolik se mu běžně dostává. Mluvím o Aquadahu, české pěstírně akvarijních rostlin, která už více než 50 let zásobuje akvária po celé republice. A nejen to, i v Evropě. A víte co? Je to přesně ten typ obchodu, kde už po první objednávce pochopíte, že tady to není jen o biznisu. Tady je to o lásce k akvaristice. Povím vám příběh jednoho českého skleníku. Aquadahu najdete v malém městečku Vikýřovice, nedaleko Šumperka. A i když se může na první pohled zdát, že jde o nějaký nenápadný rodinný podnik, tak věřte, že za těmi skleníky a vodními vanami se skrývá profesionální zázemí, kterému se málo který český prodejce vyrovná. Mají přes 15 000 metrů čtverečných pěstebních ploch, něco ve sklenících, něco venku a pěstují více než 120 druhů rostlin. Od jednoduchých, nenáročných druhů, jako je Anubia znamná, přes jemné Eleocharis, Vivipara, po červené krásky jako Alternatera, Reiniki mini, nebo nenápadné plovoučky typu Hylanthus fluitans. A to nejlepší, ty rostliny vypěstovali oni. Přímo tady v Česku. Žádné přeposílání z Holandska. Žádné přebalování a přecenění. Když objednáš, dostaneš víc než jen rostliny. Když jsem od nich objednával poprvé, byl jsem zvědavý. Říkal jsem si, no dobře, domácí firma, ale co kvalita? A pak mi přišel balíček. Byl zabalený do obyčejného novinového papíru. Žádné sáčky, žádné plastové blistry. Prostě jednoduše, ekologicky a co hlavně účelně. A uvnitř rostliny, které měly silné kořeny, krásné listy, žádné známky hniloby nebo únavy, žádné přepálené barvy z přehnojení. Prostě zdravé rostliny, připravené růst. A co mě totálně dostalo? V balíčku jsem našel bonusovou rostlinku navíc. Jen tak, bez upozornění. Prostě milé překvapení. A tenhle přístup je podle mě přesně to, co odlišuje Aquadahu od většiny běžných e-shopů. Důvěra, která se buduje roky. Za tu dobu, co Aquadahu funguje, si vytvořili obrovskou síť zákazníků, obchodních partnerů i menších z Verimexu. Ale pořád se drží svých kořenů. Kvalita, osobní přístup a čerstvost. Na Heuréce mají hodnocení 4,9 z 5 hvězdiček. Stovky ověřených recenzí. Lidi chválí nejen rostliny samotné, ale i komunikaci, rychlost a odeslání a celkový dojem z nákupu. A to je v dnešní době, kdy se e-shopy honí za maržemi a reklamu, valí do všech směrů, obrovská devíza. Proč bys měl nakupovat právě tady? Pokud jsi začátečník, budeš nadšený, že ti dojdou rostliny, které přežijí i tvoje první chyby. Pokud jsi pokročilý akvarista, oceníš pestrost, zdraví, růst a to, že rostliny zvládají přechod do náročnějších podmínek. A pokud jsi srdcem akvarista, pochopíš, že tady se dělá akvaristika srdcem, ne tabulkami ziskovosti. Povím ti i něco navíc. Aquadahu taky splňuje evropské normy. Jsou registrováni jako pěstitel a vydávají rostlinolékařské pasy. Takže když se někdo ptá, jestli tyhle rostliny nejsou rizikem pro jeho akvárium, odpověď zní nejsou.
Tady se to dělá poctivě. Navíc často mývají akce třeba 5+1 zdarma, což je skvělý způsob, jak doplnit zásoby nebo rozšířit sortiment v akváriu bez velkých nákladů. A závěrem, proč tohle doporučení vůbec vzniklo? Jsem akvarista, stejně jako ty, co tohle video sleduješ. A víš, co mě na akvaristice nejvíc baví? Když najdu něco, co funguje, co je fair, co má kvalitu, tak to chci sdílet dál. A právě proto vzniklo tohle video. Aby víc lidí poznalo Aquadaho, aby se tahle značka dostala tam, kam patří. Do každého akvária, kde to myslíte s rostlinami vážně. A hlavně do podvědomí těch, kteří chtějí podporovat českou kvalitu a ne anonymní dovoz z druhého konce světa. A co ty? Už si od nich objednával? Jaké máš zkušenosti? Napiš dolů do komentářů, přidej fotku svého akvárka, nebo napiš, co ti tam nejlíp roste. A jestli si ještě neobjednával, zkus to. www.aqua-daho.cz. Protože, jak říkáme u nás ve skupině, nenormální akvaristika si žádá nenormálně kvalitní rostliny. Gira, gira, gira.